Konečně se stěhuju z toho Brookhavenu, doufám, že mám všechny věci. A tady bydlí mé sestra, tak co to je za kočku? Tyjo, já ji asi vezmu. Jo, ne, tak krostomra. Já ji asi nechám. Kde zaparkuju auto? Jo, ale já jsem už dlouho neviděl moji sestru. Hej, já už jsem zvědavý, až ji uvidím. Tady je asi nějaký parkovací místo, doufám, že to tady můžu zaparkovat. Daj, tak doufám, že se nedozví. Aha, já si tu kočku vezmu. Já se jí zeptám, jestli můžu tu kočičku se vzít. Dítě to krostomra odmítala vůbec. Čau se, Krohara, mohla by tu kočičku adoptovat k nám? No ale tak klidně, no. Je konečně tě ráda zase vidím, to už jsme se neviděli tak 5 let. Pamatuješ, jak jsme se řevali, to doufám, že to bude to, co jsem jí tady. No nic, hele, já bych chci uvozit, teď můžeš si to zatím tady prohlédnout a zatím čau. Yes, kámo, tak já si můžu nechat tu kočku. No, hele, tak já si to asi tady prohlédnu, dokonce už tady stíhám, až něco uvozit. Tak doufám, tady jako je pokoj nějaký, nebo jako, hej, proč tady nejsou jako nějaký zábrany, nebo něco, ty tady ještě spadnu, ne? No, hej, proč tady nic není? 100krát lepší tam koukala, tak to je 100krát lepší, ještě víc než v Brookhavenu. Tam v koupelně mí, jo, tak to si myslím, že by mohlo zvládnout. To je výška. Hej, tak proč tady nemá nikdo zábrady, jo, tady jo, ale prostě nic moc malý docela. Jo, počkat, ona tam vlastně měla i druhý patro nějaký, nebo tady, a to je co? To balkon, tak to je fakt hustý. Tak tady vidíme celý adoptní, takže jsem se odstěhoval konečně do adoptní. Kočičko, nechceš jít zpátky tam? Jdi tam. Dobře, už tam zarazila, to tady půjdu pohlednout. Ono je noc, protože je měsíc, že jo, já to nepoznám, ono je tady furt tma skoro. No, tak to je pravda, no to je jedno, tak já půjdu tam, ale ten měsíc tady na ten výhled je super. Samozřejmě jsem se tam sbíral 10 000 candy, jsem tam by se taky rád podíval a vlastně co tady všechno mají. Ten balón, no tak to je hustý. Počkat, a vlastně ten skin nechci. Víte jaký? Já chci tenhle tam. Takže jo, ono je Halloween, že jo, tak musím mít nějaký halloweenský skin. Tak to je hustý tým, jak to mají ty legendary a to je jako nějaká kytka, cože, si děláš srandu. Dárky, no tak to je, hele Ježíško, nakoupíš mi vánoční dárky, no, to je zapomněl. Jo, aha, ta kytka je na hlavu nějakýho psa, nebo to můžeš dát na nějakýho peta. Tak jako fakt mají tady všechno tohoto, to je hustý. Kámo, oni ani v Brookhavenu neprodávají zmrzku, teda oni to vlastně prodávají. Ale třeba pizzerku tam nemají, oni tam mají jenom restaurace a to je normálně pizzerka, tak to je hustý a jo, já se podívám přece zima, ale tak jednou by jsem mohl koupit. Tady to mají krásný, kámo, ne, kecej, počkat, tak já si koupím jednu. Kámo, tady to stojí 1 korunu, kámo, kdo se ptal reálně? Když, kámo, tady to máš všechno za free, kámo, 1 koruna, jo. No. Hej, kámo, já můžu, to je nějaký růžový led, nebo co to je? Ne, mě je zima, já se, když tak s ním potom, jo, teď ne. Ty tady můžeš normálně pulsy, tak to je hustý. A ještě navíc nějaký růžový led. Kam tak jsem asi budu často kuslet, ale tady mě to, jo, baví. A jdeme se podívat někam jinam. To je pravda. Co to tam je? Já se bojím. Ach jo, škoda, že tady nejsou žádní děcka, že by odprásknul. Tam vidím jedno, ale no, já radši půjdu pryč. Vlastně určitě půjdu, jak mám ty zuby. Ok, tak to bylo divný. Já jdu sem do pizzerky, protože jsem nikdy v pizzerce nebyl. Tady v Adopt Me.
jenom té roleplay, já jsem tady už byl mnohokrát, pokračujeme. Já se tady sednu do čauha, kdo si vyhrál, klidně budem kámoše, jestli chceš. Jo, já jsem fanoušek Primeu, já si furt kupu Prime za 500 nebo za 250, víš jak, no. Ale já už nemám čas, jo, tak já půjdu nakupovat ty Prime rychle, než je vyprodají. To ach jo, škoda, že jsem neřekl, že bych chtěl taky jeden Prime, to jo, ale no, on si to vlastně zaplatil sám. Co by žebral? No to je nějaká pizza a dneska je zavřen, co? Já jsem jako vezu, jako jen tak. Není, ale prostě oni mají asi přestávku, nebo já tady nebudu čekat, kámo. No, myslím si, že to mají tady zatím dobrý, kámo. Hej, já už se těším na tu první noc, no, i když nevím. Ale, když se koukneme, tak už je sluníčko. Takže já jsem strávil jeden den tady teda já jsem strávil celý den spíš u té zmrzlina, a no, to je radši nic. Počkej, jako fakt ten strom má takový, vlastně ten divný týpek, tak on šel vlastně sem, tyjo. Doufám, že tady nikde není, ale počkat, hej, to je tady fakt propracovaný, tyjo. Mám 10 000 bonbonů a kámo, mě to stalo hodně korun, jako, takže tak, já je nebudu radši jíst, nebo ještě budu mít cukrovku, tak to je pravda hustě. OK, myslím si, že to mají tady dobrý, kámo, a 10, oni tady dokonce jako, tak to zase určitě musím, počkej, jo, takže ty si tam můžeš zahrát nějakou hru a ty prostě dostaneš jako ty, jo, ty bonbony, no, tak aspoň nebudu utrácet peníze, no, ne, já tady budu jo, budu asi se setřit na tohle, nebo na co si mám setřit, napište mi do komentářů, počkat, já se ještě tady podívám, padá to tady zajímavě. Jo, tohle to je nejlevnější pet a kolik jich mám? Mám jich 4, což je docela hodně. K jednoho toho, co je mega. Tak tohle zase nechci. Na tohle by si možná i setřil, uvidím. Ale spíš na ty pety. Hele, toho jsem taky neměl, nevím, jestli si ho mám kupovat. Spíš tady to doga, tak já se ho asi koupím, nebo já nevím asi, jo. Počkat, a co je tohle, co? Přemýšlím. Ale ne, já si budu se třeba na toho psa, ten je prostě takový cute, takže tak no. Nebo za 5 hodin je tady další update, nebo já nevím, jestli to je update, ale jsou tady 2 nový peti budou, tak to jsem zvědavý, kolik budou stát, jo. Takže to psa se asi nebudu kupovat, tak to je hustý, ale sorry, já jdu asi ven, no, takže tak. Ale já mám celá hrát, jo, tak já jdu asi ven a doufám, že ta sestra něco uvařila. Já jsem země, že si nasetřím peníze a že budu mít lepší byt, jo. Na to jako, a chtěl by nějaký s bazénem, jo, tak doufám, že bude s bazénem. A jdeme zase ekru. Kámo, aspoň, že mám to teleportovací auto, tyjo, to je fakt dobrý, to teleportovací auto. Tak konečně jedu, Segru si něco uvařila konečně. Jo, ježiš, naspěchej, tady jsou ještě nuty, tak si můžeš dát do nuty, jo, tady ještě s bílou polavou, nemůžu dobrý, ale dej si radši normální jídlo. No, takže třeba tohleto, no, tak sýrek, no, tak to neuškodí. Cože, to si děláš srandu, ty jsi neuvařila sýr, ale ty jsi ho koupil. Ale lepší než nic. To je niva, no tak aspoň, že mám nivu, to je dobrý. Ale já se půjdu spát, mě už to tady nebaví. Já půjdu spát hezky a doufám, že se krásně vyspím. No. A kde je vůbec postel? Já nemám kde spát vlastně. Počkat, tady jsem ještě nebyl. Kde je postel? Jo, to jsem si udech.
má tady postel, já nechci spát za sékrou, a tak co mám dělat, no. No, tak ona za chvilku přijde. Tak já jdu spát.